Takže hola hou, dobrý den dámy a pánové, moje jméno je PírCZ a já vás zde vítám u mojí druhé hlavní série Let's Play, a to na hru Duke Nukem Forever. Ano, ano, starý známý dobrý Duke. O co se vlastně jedná? Jedná se o takové pokračování velice úspěšné legendy z roku 1996, a to na hru Duke Nukem 3D, která měla u mě veliký obdiv, protože jsem Duke 3Dčko dohrál snad asi 1000krát, možná i víckrát, kdo ví, i všechny ty jeho dodatky, a stále mě to i po tolika dohraních nepřestává bavit. A právě tady Duke Nukem Forever je, dalo by se říct, takové radoby pokračování právě na Duke 3D. Právě příběh tady tohle, téhle z té hry je zasazen asi několik let po událostech třetí epizody z Duke 3D. Myslím, že se ta epizoda jmenovala Shrapnel City, nebo tak nějak, kde jsme porazili na tom fotbalovém stadionu toho Mega Kyklopa, pokud si to teda někdo vybavuje. A abych řekl pravdu, tak jsem docela tady na tuhle sérii těším, protože by mě opravdu zajímalo, jak to vůbec s Dukem bude vyvíjet nadále. A taky už jsem uvažoval, že tohle to natočím jako druhou sérii ještě někdy, když jsem měl rozjetého prince z Perzie, tak necháme teďka už prince někde princovat. A myslím, že se teda do toho můžeme pustit, takže si zvolíme kampaň, nová kampaň, ano. A tady máme na výběr obtížnost. A bohužel musím, asi to vidím na obtížnost Piece of Cake, což je bohužel asi ta nejjednodušší obtížnost, takže a netroufám si asi tak jak v Dukeovi 3D to rozehrat třeba na Come Get Some nebo na tady na nejtěžší, na Damn I'm Good. Jo, prostě tady si to fakt netroufám. A taky nejsem prostě žádný boreček, abych musel prostě ukazovat, jaké mám v téhle hře skilly. Když musím uznat, že právě v tomhle díle asi nebudou moc dobré. Protože to je úplně jinčí engine a Duke 3Dčko to byl starý dobrý build engine od 3D Realms. No, takže si asi budu muset vystačit s tím Piece of Cake a doufám, že vy to teda tež nějak zkousnete. Takže se do toho teda pustíme, takže Piece of Cake, bohužel. Takže jo, takže se nám teďka načítá mapa. Název levelu Duke Lives, což je český Duke žije, a potom tady máme jako při každém klasickém loadingu typy, co můžeme Dukeovi dělat. A než se to teda načte, tak využiju ještě situace a řeknu, co mám ještě v plánu, krom tady Dukea ještě rozjet. Tak uvažoval jsem ještě o Doomovi trojce. A potom ještě o jedné takové starší hře, která se jmenuje Just Jack Rabbit, což je takový zelený králík, jo, taková postarší 2D hopsačka ve stylu Ježka Sonika, no. Teď to nebudeme řešit, hra se už nám načetla, takže press space a jdeme teda na to, takže checkpoint save. Ano, ano, jedna z nejlegendárnějších hlášek Dukea, kterou vyslovil hned na začátku prvního levelu, první epizody v Duke 3D, takže pokud jste někdo tež taký pamětník na Dukea jako já, tak víte, o čem mluvím. Takže kde se objevím? Tak jo, takže vypadá to... Takže vypadá to, že tuhle tu hru začínáme scénkou na záchodě. Zrovna jak Duke stojí nad pisoarem a my musíme čurat, takže se vyčuráme až do úplného dna. Sice tu press E to exit, ale tak uvidíme, jestli přestane čurat sam. Ah, jo.
Much better. A taky jedna z legendárních hlášek, jak se Duke vždycky vyčural, tak a co? Co tu děláš, ty vole? Vole, já jsem se tě lekl. Ježiši. Co tu děláš? Když jsem koukal na první part od Viridy, jak to kdysi točil na svém starém kanále, ještě než mu to smazli, tak ty jsi tu nebyl, co tu děláš? Kdo ty jsi vůbec? EDF? Jsi nějaký policajt EDF? Earth Defense Force? Něco podobného bylo i v Duke 3D. Ale tady jsem se, tady to asi zrcadlo nezvládlo, když jsem se do něho podíval a asi to prasklo, ale mě by zajímalo, kde to jsme. Detonators, tady nějaká přilba fotbalová z amerického fotbalu, takže typuju, že jsme někde v šatnách a na záchodcích a ve sprchách a ve výřivkách nějakého amerického fotbalového nebo rugbyového týmu zvaný Detonators, nebudu to zjišťovat. Zkrát, co ty tu děláš, ty jsi tu nikdy nebyl, hej, to mě udivuje. Dobře, takže podíváme se. Doufám, že tady bude tež nějaká taková interaktivita jako v Dukeovi. Tak jo, tady jsou ještě normální záchody, tak zkusíme. Jdeme. Ne, nejdem. Myslel jsem, že jdeme srat, tak počkej. Toaleťák nemůžu sebrat, nebo co? A co to je? Hele. What am I, a chimpanzee? To ne. To. Jo, vole, hovna brát do ruky, no. Hezky, no. Počkej, zkusím ten trik, co dělal Viřida ve svojem... ve svojem partu, jestli mi to tež půjde. Ah, fuj! Fuj, tak teďka už Dukeovi žádná... žádná ženská pusu nedá. Fuj. Tak jdeme. Jdeme dál. Tady už se nebudu zdržovat, nebo... na hraní s hovrama tady jsou jinší. Hej, lol, noha. To někoho muselo bolet. Ale ta krev vypadá celkem dobře. Na to, jaké jsem slyšel, že ta hra má ohlasy, že to nesplnilo to očekávání, které to původně ta hra měla mít, protože ta hra se vyvíjela opravdu hodně dlouho. Tak jako... já to hned nesoudím podle toho, co jsem někde vyčetl. Je přísloví, podle sebe soudím tebe, tak uvidíme. O, hezky. Co ty tu? Hej, co s tebou tu? What do you think, Duke? Wanna add something to the whiteboard? To jde? Aha, fakt že jo, use. Tak jo, tak koukám, že tady máme toho debila, toho z té třetí epizody v Duke 3D, takže... a, tak jo, vzali jsme si houbičku, to jsem udělal s pejskem. A smažeme tady tohle blbečka a zkusíme tu dát něco jinšího. Tak, dočistá. Ať mě soudruh učitel pochválí za dobře utřenou tabuli. Tak jo, a jdeme... nakreslíme si tu něco, tak počkej. Teď jsem ještě nic neudělal. Genius. Počkej, tak. Tak doufám, že vás nenapadá to, co si myslím, že vás napadá. Nejedná se o penis, měla to být hruška. Měl to být pokus o můj avatar, nakreslit ještě to, vybarvím, protože myslím... měla by tu jít zelená, ne? Jo, tak ještě to vybarvím. Tak vybarvíme ještě, tak. Tak. Vezmeme si... a uděláme očička. Na jeho skill, na jeho kreslení, tyjo. Vlastně tak. Vypadá to spíš jak nějaký zelený tučňák, ale nevadí. Dobré, ještě uděláme stopku. Aby to vypadalo. Vypadá to trošičku jak kouř z cigarety, ale... dobré, ještě tady... to je vždycky na každém ovoci, takhle ze spodku. Na jablku i na hůř, chcete. Tak, dobré. Oh man, that is... I mean, I don't understand any of it, but I bet if I did, that guy over there would still have his arm.
and at least one of his balls. Mhm, jo, takže pánoček nám tady hezky říká, že vůbec neví, co to znamená, ale že kdyby věděl, takže tady ti chlapi by ještě, nebo že nějaký chlap by tady měl ještě jednu ze svých ruk, anebo jednu ze svých koulí. You're the man with the plan, Duke. Go kick some ass. Jo, však já jdu. Tak jo, tak jdeme, otevřít. Sadím se, že ty dveře by šly i otevřít normálním způsobem, jenom že Duke musí být vždycky něco extra. A musel to tady... Ježiši. A musel to vždycky tady rozkopnout. Takže tady je ten náš obřík, ten mega kyklop. A nepamatuju si, že bychom ku němu šli tu dma. Takže jo, takže vypadá to, že paní tvůrci si tady udělali z nás trošičku srandu a připomněli nám tady ten poslední část Duke'a 3D. Taký krásný prolog. No a jak jinak, nikdo jiný asi není schopen zachránit svět, vždycky to musí zbýt na mě. Takže tady už jeden lehnul a druhý taky. Ježiš Maria. Tam je někdo. Pozor, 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 únik, únik, únik. Netrefím se do dveří. Máte je? Koho máte? Počkej. Jedinky. Devastator? Kde je Devastator? Wow, co to je? Co to je? Hej jo, já už vím, kdo to je. To jsou ti... To jsou strupíci. Aspoň já jsem jim tak říkal, to byli takový ti... Ti nejslabší nepřátelé, co po vás, co lítali a co po vás stříleli takové z pistolky, také ty ohnivé kouličky. No dobré, takže... Hej jo, já už asi vím, co se stane, teda se asi přesuneme na ten stadion, bereme Devastator a vyjíždíme na stadion. Kde bychom měli potkat už zmíněného Kyklopa. Ano, a jedna z dalších díkových hlášek, kterou měl v zásobě. Už v Dukeovi 3D. Tyhle si moc dobře pamatuju. Teď se těm raketám uhýbá snadněji než v tom starším engineu, build engineu. Tak jo, nebudeme zdržovat a zkusíme, co to umí ten Devastator a koukám, že to teda pěkně střílí. A, zoom funguje dokonce. OK. Jak tak koukám, tak vlastně ten Kyklop se jmenuje Cycloid. Takže teďka aspoň vidíte původ našeho jména, které jsme vymýšleli při tvorbě našeho společného kanálu s Picardem. No, prostě tady ten blbón se jmenuje Cycloid. My jsme prostě si přebrali to jméno do našeho kanálu. Abychom takhle dali čest Dukeovi. Hej! Co to bylo? Co to udělal za pozu? O! Tak jo, tak rychle k němu, odkopnu mu to oko. Ne, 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 nezvedej se! Nezvedej se, co? Tam bylo climb nebo něco. Lehni. Potvoro jedna. To by se ti líbilo, že? Vyšpadá co? Co? Jo, urvat! Urvat hadičku, kyslíkovou nebo co? O, lapa po dechu. Tak. Už můžu odkopnout oko? Tady už. Jo, už. Tak jdeme na to. Tak jo. Kop. Vedle. Duke Nukem forever. Tak jo. Aha. Takže prolog byl nejspíš asi v nějaké hře, kterou typuju, že hrál sám Duke. No jo. Gamepad, takže nejspíš nějaká konzole, nějaký Duke Box typuju, takže Duke hrál sám sebe. A co vy jste zač, slečny? Co vy jste, vás neznám. Vy jste nebyli v Dukeovi 3Dčku. No máte sexy oblečky teda. Look, Duke, they're playing our video. Your hair looked so good that day. Dobře, mě to nezajímá, já už chci hrát. So did yours.
O, já budu mít interview? Hezky. Takže se vrátil, jo? Po 12 letech, nebo po kolika to Duke říkal to after 12 fucking years. Oplzle gesta, nesmíme dělat na ty lodě. No určitě to jsou ti sami. Doufám. Why do you think they came back? It's because Duke lives here, hello. But you protect everyone if the president is wrong about them, won't you, Duke? You sure haven't lost your touch. Oh, Duke, be careful out there. We'll see you at the party after the show, okay? See you at the party. Ano, uvidíme se na party. Teď už jdete pokoj, jdu zachránit svět. Znovu. Hele, jak tam koukám, tak tam máme bistu s Dukem, tak to se dá podívat. Počkej, co tu máme. Jo, tady, gamepad. Asi pro nějaký dukebox nebo něco. To je tolik repraku tady, tyjo. Koukám, že Duke si tou první záchranou světa docela polepšil, tyjo, taky. Ty vole, taky apartmán s kulečníkem docela. Teda dokonce. Tady bista dokonce, Duke Nukem. Tyhle, takovou bistu bych chtěl mít doma, tu vystavenou. Myslím, že to bylo, myslím, ve sběratelské edici Duke'a taková bista. Tak jo. Heleme se. Tak takhle vypadá Duke nakonec, takže takhle vychytali ten model celkem pěkně. Počkej, admire, obdivovat. Aha jo, zapomněl jsem teď zmínit, že vlastně tady můžeme taky zvyšovat náš life bar, nějak jak v Prince of Persia Warrior Within, akorát že tady nemusíme hledat žádné tajná místa, tady prostě musíme hledat úplně, já nevím jak to říct, úplně primitivní místa nějaké, já nevím, třeba tady si ještě pamatuju, že když se třeba teďka, už jsme sice jednou čurali, ale když se vyčuráte teďka, ne jako v prologu, ale teďka, tak se zase zvýší o něco ego, jo, takže budu se teda snažit sbírat všechny ty, nebo snažit se nacházet ty věci na to zvyšování toho ega, na ten lifebar. Sami jste viděli, že ten lifebar je ještě takový prcek, ale tak myslím si, že tady těch věcí je dost a že by se s tomhle potom z toho lifebaru stal docela dlouhý životní pásek. O, pustý. Taková trošičku menší lodička. Připomíná mi to trošičku ten film Den nezávislosti, to byla tež taková trošku, možná i větší loď, kdo ví. To vypadá drsně, je to prase, mě to připomíná prase. Víte, já chci nějakou akci, ale kulečník, zkusím, jestli je interaktivní. Cash, hitball. O, hezky. Shit! Dobré, nebudu to tady zkoušet, ale typuju, že jestli se mi ty kuličky podaří všecky šťouchnout do těch děr, tak bych získal ego, ale nebudu to teďka zjišťovat, tak jdeme dál. Ježišmarja, to je komplex, pane bože. Jo, Duke získal nějakého Oscara nebo něco. No a to asi nebude Oscar. Ježišmarja, on má obrazy, to je úplně slavný. Hail to the King Everest. Jo. Krásné. Nastabista, počkej, co máme tady? Čelisti, že by? Jde vesmíru. To mi připomíná vesmírnou epizodu z Duke'a 3Dčka. Jak jdeme? Use. Tak jo. O, hezky. Krásné. Tak jo, jdem. Dáme si třeba stanici. Počkej, klekneme si stanici 1. No, tady nevím sice, co jsem si jistil, jestli 4 nebo 1, ale tak typu, že dojedeme do nejnižšího patra.
Že máme jít na nějakou tu